Dobrý den, dobrý den. Angeliky těší mě. Dobrý den. Těší mě? Mě taky. Co tak děláš ten bordel? Tohle učím nějaký domácí úkoly? Ale mami, tak co to má znamenat? Tak mám po škole volno, tak... To mě nezajímá, máš se učit, máš to uklízet. To budu dělat zase celý já tady, nebo co? A ne, ale tak já jsem... Mě to nezajímá, uklid si to. A máš si to prádeli. A žádný držkování, jedem, jedem. Ty vole. No všechno to uklid pořádně. Ej, děti, jo. A žádný držkování. Taký bordelek, flívku tohleto. Seber to. Dělal jsi, ne? Žádný keci, odchod. A zavři za sebou. Zlatíčko, já tě poznávám. Jak se dneska má? Dobře, děkuju. Co vám tady hrajete zajímavého? To jsou videohry. Vypadá to celkem brutálně, upřímně. No... To není nejlepší pro mladé, že?